Galerie Václava Špály už je zase v provozu. Na 10 lety převzala společnost PPF Art. Hlavním atributem, na kterém byla postavena tato skutečnost, byla zkušenost, renovovanost a stabilita této společnosti. Zejména s přihlednutím k tomu, že své aktivity dlouhodobě po dobu několika let vyvíjí hned na třech místech na území Prahy 1. Jmenujeme ateliér Josefa Sudka, jmenujeme galerie Ve Spálené či spolupráci s galerií Louvre. Nový provozovatel chce v galerii na Národní třídě představovat hlavně mladé české umělce. Otevřeno bude každý den mezi 11. a 19. hodinou, a to za nízké vstupné 40 a 20 korun. Nabídneme z části, nebo z velké části současnou českou tvorbu. Nabídneme také jednou za rok představení laureáta, posledního laureáta ceny Chaloupeckého, a hodláme jednou do roka, ale třeba jednou za dva roky, dovést nějakou zahraniční výstavu. Provoz galerie Václava Špály startuje výstava Jiřího Černického. Výtvarník se představuje s projektem Gagarinova věc a věci, kterých mi není líto. Tématem výstavy je záhadný předmět z modulu sovětského kosmonauta. Ukázal jsem vám předmět, který byl nalezen u Gagarina v kabině po přistání, kdy vlastně on tam nebyl předtím, než Gagarin opustil Bajkonur, ale když se vrátil, tak on vlastně nebyl on nebyl v kabině. Třeba se málo kdo ví, že on měl defekt, asi 7000 km nad zemí, opustil kabinu a ten objekt dopadl sám a on dopadl někde jinde s padákem. A 3 hodiny vlastně k němu neměl nikdo přístup, jo, z těch bajkonurských expertů. A byl tam nalezený nějaký Rómové, který se v tom hrabou, v tom objektu, a nebyl kontrolovaný asi 3 hodiny, ten předmět. A tady ta věc se tam nalezla, no a já se snažím zjistit, co to je za věc. A to, co jsem zjistil, předkládám divákům, aby si udělal vlastní názor. Vystaveny jsou také fotografie, videa a různé předměty. A to až do konce října. Co dalšího se chystá, to najdete na webové stránce www.galerieváclavašpály.cz.